Ahoj, tak já vás vítám u dnešního vlogu. Dnešní vlog bude o Mercedes-Benz Prague Fashion Week. A já jsem teďka přišla akorát do práce s tím, že teda dneska až někdy vlastně na 6. jdeme na přijítku Moniky Drápalové a Odivy. A já se hrozně těším, mám tyhle přijítky strašně ráda, protože mě baví sledovat, jak ty návrháři dokážou tu myšlenku vyjádřit skrz oblečení, jak jsou vlastně kreativní. Oh, blí mě ruka. Konkrétně u Moniky Drápalové je ta myšlenka hodně o nějakém jakoby relaxu, spánku, takže tam budou prý hodně objevovat právě takový jako pyžamový outfity, tak na to jsem moc zvědavá. A začínáme právě v Hubu, kde ještě před Fashion Weekem máme workshop o Instagramu v rámci naší pravidelné Coffee Hour. Tak užijte si vlog.